Studium v Ústí nad Labem jsem si vybral díky tomu, že to je nejbližší univerzita v mém okolí a je tady obor, který mě zajímá. Ústí nad Labem jsem si vybrala, protože to je vlastně nejblíž od mého bydliště. Na mojí katedře mě nejvíce zajímá sport a hlavně ta široká škála kurzů, kterých se můžu zúčastnit. Určitě se mi tu líbí celkově zázemí a to, jaký tady máme možnosti. Vlastně je tady od posilovny po všechna možná hřiště a každý kantor zatím, se kterým jsem se setkala, tak s ním mám jako dobrý zkušenosti, takže i ten přístup všech tady mi vyhovuje. Myslím si, že na této katedře jsme opravdu všichni dobrá parta, protože máme všichni jeden veliký společný zájem a to je samozřejmě sport. Se svými spolužáky mám vztah opravdu báječný, jsme super parta a stýkáme se i po škole, takže to beru určitě pozitivně. Učitelství mě opravdu zajímá. Určitě učitelství nevylučuji, ale v současné době mě zajímá spíše psychologie a mentální coaching. Sám sebe v blízké budoucnosti spíše než na učitelské pozici vidím v nějakém sportovním oddíle, kde bych se mohl věnovat mládeži. Myslím si, že studium na této katedře mě dostatečně připravuje na mou budoucí praxi. Na této katedře máme opravdu super sportovní zázemí. Máme tady multifunkční sportovní halu, na které je dokonce i umělá lezecká stěna. Máme tady úpolovou halu, kde můžeme cvičit i bojové sporty. Máme tady gymnastickou halu a přístup do mnoha dalších sportovišť po celém Ústí nad Labem. V rámci mého studia se opravdu těším na akce, jako jsou různé kurzy, které pořádáme. Je to například kurz aktivit v přírodě, lyžování a tak dále. Na fakultě jsem teprve druhým semestrem, ale mohu s klidem říct, že je tady všechno v pořádku a super. Uchazeči bych vzkázala to, ať se sem určitě mezi nás nebojí jít. Je tu fajn kolektiv, toto studium není jenom o tom, že se tady honíme za balónem nebo tak. Máme tady i teoretické předměty, jako je psychologie, což i do života člověku dá určitě hodně, takže bych určitě zvolila toto studium.